Čau. Znáte ten pocit, kdy sice nic úplně nepotřebujete, ale prostě si chcete udělat radost? Odměnit se za něco, co se vám povedlo? Hele, přesně tím jsem si teďko prošel a výsledkem je tato nádherná žlutá MagSafe peněženka od Peak Designu. Je to standová verze, takže si z toho můžete udělat takhle stojánek a můžete si třeba sledovat ve vlaku nebo v letadle film. A má to pár dalších drobných vychytávek, takže pokud vás zajímá, proč jsem si zrovna tímhle udělal radost, mrkněte na moje video.